Sportovní šerm nepatří mezi nejpopulárnější sporty. Za fotbalem nebo hokejem zatím zaostává. V brněnském oddílu Sokol Brno 1 se mu ale věnuje přes 200 nadšenců. Část z nich vytasila svoje zbraně přímo v centru města, tak aby spopularizovala tento sport. Postrkování dvou mladíků, žádná zvláštní věc. V centru města běžná situace. Tihle mladíci se ale nechystají na rvačku. V okamžiku zhazují svršky a tasí svoje šavle a flerety. Vzájemný souboj pak pokračuje šermem. Rozdíl je v tom, že šavle je zbraň sečná, to znamená, šavlí můžete sekat, fleret nemůžete pouze bodat. Fleret má vlastně na konci takové tlačítko, které když bodnete, tak zaregistruje zásah. A další rozdíl je v tom, že v fleretu platí zásah pouze na trup, kdežto v šavli platí zásah od pasu nahoru. Do šermířského flashmobu se zapojilo zhruba 20 členů brněnského Sokola. Tento sport sice není v Česku příliš populární, na letošní olympiádě v Riu ale bude mít po delší době dvojí české zastoupení. V kategorii fleret nechybí 22letý Alexandr Šupenič, odchovanec oddílu Sokol Brno 1. Příprava probíhá teďka, že vlastně tenhle týden jsem byl v Brně, předtím jsem byl ještě v Salzburgu a příští týden odjíždím na Grand Prix do Šanghaje. Pak se vrátím, máme další soustředění, pak mistrovství Evropy a pak už vlastně finální příprava před Riem. Je to velký komplex věcí, je to prostě od té rychlosti, koordinace, soustředění a líbí se mi, že prostě je to individuální sport, je to 1 na 1 a vlastně v rámci fair play si snažíme jako jeden druhý v podstatě zabít. To byl dobrý sport, hodně nečekaný a hodně trošku drahý. Chtěl bych být jako Alexandr Šupenič jednou na olympiádě. Šerm dělám od 6 let, začala jsem, když jsem byla v první třídě, s tím, že první 2 roky byly přípravka, takže elektrický flet nebo ten kovový opravdový jsem začala držet vlastně až v 8. To jsem taky začala jezdit na turnaje. Brněnský oddíl patří k pravidelným účastníkům i medailistům na domácích i světových akcích. Jejich aktuální formu prověří víkendové mistrovství České republiky. To se koná 1. červnovou sobotu a neděli v hale na Kounicově ulici.